Welcome to the voice of Jesus. Vítejte u Ježíšova hlasu. In the last few programs we discussed about water and sleep. V minulých 2 programech jsme hovořili o vodě a o spánku. And how important it is for us to have these two vital things in our lives. A jak životně důležité tyhle 2 složky jsou v našem životě. In these two programs what we want to do is we want to talk to you about foods. V tomto a v následujícím programu potom budeme hovořit o jídle. Living foods. O živém jídle. We're a living being, we need living things in our lives. My jsme živý organismus a proto potřebujeme živé věci. I said before in the programs we don't want to make laws or bring any condemnation on anybody. A já už jsem to říkal v těch předchozích částech, tohle není o tom ustanovat nějaké zákony nebo někoho z něčeho odsuzovat. There's a lot of things that you choose in your life. Protože je mnoho věcí, které si sami v životě volíme. I want to read from you from the book of Deuteronomy. Já bych chtěl přečíst z Deuteronomia z 5. Mojžíšovi. The fifth book of the Torah of Moses, that's what we'd call it. Je to vlastně 5. Mojžíšova. And it says here in verse 19, he says, I call heaven and earth to record this day against you, and I set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both you and your seed may live. Deuteronomium 5. Mojžíšova 30. kapitola 19. verš. Povolávám dnes proti vám za svědky nebesa i zemi. Předložil jsem ti život a smrt, požehnání a kletbu. Zvol si život, aby zůstal naživu, ty i tvé potomstvo. It says here, you choose. Tady je napsané, že ta volba je na nás. You choose what you want to put in your body. Ty si zvol si i to, co chceš vkládat do svého těla. It seems to me a lot of people are using their bodies like rubbish dumps. Spousta lidí používá své tělo jako odpadkový koš. They put anything in it. Vkládají do něho cokoliv. And today the disease rate is so high. A tak naše nemocnost nebo množství nemocí, které nás trápí, je velmi vysoké. Because of the dead foods and the processed foods that we're eating. A součástí toho důvodu, proč, je také jídlo, které my jíme. Všechny ty jídla, která jsou už předem připravená, nebo která v sobě mají spousta přídavných látek. You know, let me say this. I eat everything. A já jím všechno. There's nothing I don't eat. Není nic, co bych řekl, že nejím. But then I eat things that are in moderation. Ale samozřejmě praktikuji sebeovládání v těchto věcech. I'm 53 years of age. Je mi 53. And I still work out. A pořád cvičím. I look after my body. Starám se o své tělo. And I want that for more Christians to understand or educate them what they can do for their bodies. A tak bych se chtěl o tohle podělit. Chtěl bych i ostatní křesťany vzdělávat v tom, co můžeme pro své tělo udělat. You know, I spoke to a doctor yesterday. Já jsem včera hovořil s lékařem. And he said that we're still the number one country in Europe, not the world, for colon cancer. A on mi říkal, že jsme na prvním místě v Evropě, ne celosvětově, ale v Evropě v rakovině tlustého střeva. And I asked him why would that be. He said, well, there's many reasons. Já jsem se ho ptal, proč je výskyt té rakoviny takový vysoký, a on řekl, že je několik důvodů. But one of them is food. Ale jeden z nich je právě jídlo. Yeah, let me say this. When I came from Australia to the Czech Republic. Když jsem přijel z Austrálie do České republiky. It was 1990, April 1990. V dubnu 1990. It took me less than 6 months for my whole body to collapse and end up in hospital on the drip. Trvalo pouhých 6 měsíců, než jsem z té změny skolaboval a skončil v nemocnici na kapačkách. They said the food that you've been eating prior to coming here just wouldn't sit with your metabolism. A oni mi řekli, že jeden z důvodů, proč jsem takhle dopadl, bylo, že ta změna stravy, kterou jsem prošel, prostě to jídlo, které jsem teď přijímal, nesedělo mému metabolismu. And I ended up with chronic pancreatitis and other health issues. A z toho potom u mě vznikla pankreatitida a další zdravotní problémy. It took some time to regenerate my whole body again and start to look at things differently. A tak trvalo nějakou dobu, než jsem byl schopný se znovu postavit na nohy a začít se na věci dívat trošku jinak. In those days in 1990 there was not much of a choice, but today there is a choice. A v těch 90. letech nebo na začátku 90. let příliš mnoho toho na výběr nebylo, ale my dnes už možnost volby máme. I want to go back to 1 Corinthians chapter 6. Já bych se chtěl vrátit zpátky do 1. Korinským, do 6. kapitoly. And verse 19. Do toho 19. verše. If you listen to the other 2 programs, we use this verse on every program. A pokud jste se dívali na ty dva předešlé programy nebo pořady, pak víte, že tenhle verš opakujeme It says here, what do you not know that your body, our body, is the temple of the Holy Spirit which is in you? Nevíte, že vaše tělo, naše tělo je svatyní svatého ducha, který je v nás. It says, which you have of God. Který je ve vás a kterého máte.
He's a gift. He gave you this gift of this body. Kterého máte od Boha a to naše tělo, nebo v podstatě všechno, co máme, je dar. And you're not your own. Nepatříme sami sobě, You were nejsme bought at svoji. a price. Byli jste přece vykoupeni. The price was the shed blood of Jesus Christ on the cross. A tou cenou, kterou jsme byli vykoupeni, byla prolitá Kristova krev na kříži. That you can glorify God in your body Abyste oslavte tedy svým tělem Boha, and in your spirit, svým tělem a svým duchem, which are God's. což obojí je Boží. Now, I can't see how anybody can glorify God in a sick body. A já nevím, jakým způsobem může nemoc oslavovat Boha. You know, sickness and disease is eminent to everybody here on this earth. A nemoci, různé choroby jsou nevyhnutelné tady na zemi. We live in a fallen world, the curse has come upon the earth. Žijeme v padlém světě, na který dopadla kletba. So when sin came, sickness and disease came. Skrze hřích spolu s ním přišla nemoc a choroby. And nobody's immune from it. A nikdo není imunní. You know, with the way we look at the things in the world today, things are not going right in any area of our lives. A když se podíváme na svět okolo nás, pak nic moc dobře nefunguje. So we realize now is that we need to do something at least for our bodies. A tak je potřeba si uvědomit, že je potřeba, abychom pro sebe, pro své tělo něco dělali. These programs are just to educate people. A tyhle programy by měly sloužit nebo slouží k tomu, aby podávali informace ke vzdělání. And I put this to the test myself. A všechny tyhle věci já zkouším sám na sobě. I've been living a healthy dietary life for many years. Po mnoho let žiju zdravým životním stylem. But like I said, I eat all foods. Ale já jsem to už říkala, já se žádnému jídlu nevyhýbám. But maybe once in a while I'd have fast food, but that would be very rare occasion. Jednou z času na čas si dám i nějaké to rychlé občerstvení, ale to je zřídka. Why do we use these processed foods and why do we convert to those things? A je tedy otázkou, proč jíme, proč se obracíme k těmto jídlům, které projdou nějakým způsobem procesem úpravou. Well, let me tell you this, there's tradition. Hraje v tom roli hrají tradice. We like our Czech foods. Máme rádi své české jídlo. But then again, too much of everything is not too good. Jenomže když se podíváte, tak všeho moc škodí. Okay. Then there is comfort. A pak samozřejmě to sebou přináší pohodlí. We're just comfort with the things, the way we do things, how we eat. Like for example, we open a bag of chips and we're just comfortable opening those bag of chips and eating them, and that's our dinner. A v podstatě i ten způsob, jakým jsou prezentovány, sebou přináší určité pohodlí. Prostě otevřete sáček s brambůrkama a jídlo je tam hned připravené a tak někdy povečeříte takhle. I was always told never go shopping on an empty stomach. A bylo mi řečeno, že bych neměla jít nakupovat, když mám hlad. You'd buy anything. Protože v té chvíli koupíte všechno, co vidíte. And of course there's convenience. A samozřejmě potom je to výhodné. Then if you started cooking at home, you might as well go to McDonald's and get a quick hamburger. Protože máte možnost, buď se pustíte do vaření doma, nebo půjdete někam do rychlého občerstvení, třeba do McDonaldu nebo někam a koupíte si ten hamburger. And of course then there's the sugars in our lives. A další věcí v našem životě je množství cukru. Actually, any doctor would tell you, or any dietitian would tell you, there's 3 great deaths in life. A jakýkoliv lékař nebo člověk, který se věnuje stravování, by vám řekl, že v životě jsou They call them the 3 white deaths. Někdy jsou nazývány 3 bílé smrti. And that's white flour, To je bílá mouka, white sugar, bílý cukr and salt. a sůl. And those 3 things can cause a lot of problems to your body. A tyhle 3 složky v stravě mohou způsobit mnoho problémů. You know, a lot of sugars, kids eat a lot of sugars. Dnes děti přijímají velké procento cukru. There is a chemical in your brain called serotonin. And this gives you a rush. They call it the feel-good chemical in your brain. A v mozku, nebo náš mozek reaguje na chemikály, na serotonin a ta nám navozuje dobré pocity. And once you have some, you get this rush, and it's like a yo-yo effect. You feel good, then you go down, then you get some more, and you go on this high again. And sugar? It's a sugar level. A vlastně je it's the sugars that when you eat these sugars, it gives you this rush in this body. Naše tělo prostě reaguje na cukry, které přijímáme, a když dostaneme prostě cukr, tak
naše tělo na to zareaguje takovým prostě opravdu dobrým pocitem, nabuzením. Yeah, and that's the serotonin levels in our bodies that go up and down like a yo-yo. A ty to vlastně a ovlivňují hladinu serotoninu, který prostě nám v těle kolísá. I want to read something from the same chapter in 1 Corinthians chapter 6 verse 12. A já bych chtěl přečíst 12. verš té samé kapitole v 1. Korinským 6. kapitole 12. verš. It says here, all things are lawful unto me, but not all things are profitable. All things are lawful for me, but I'll not be brought under the power of any. Všechno mohu, ale ne všechno je užitečné. Všechno mohu, ale ničím se nedám ovládnout. It's saying things that all things can help you, but not all things are beneficial. A tady je napsané, že můžeme všechny věci mohou být příjemné, ale ne všechny věci jsou k užitku. You know, my kids asked me one day, says, Dad, why does junk food taste so good? A děti se mě ptají, Daddy, nebo tatínku, proč všechno to jídlo, které je nezdravé, které je špatné, chutná tak dobře. You know, I'll tell you one thing. When I was grown as a boy, my mother, she gave me no sweets. Já když jsem vyrůstal, tak maminka nám nedávala žádné sladkosti. I didn't even know what it was to have like these sweets that these other kids had at school. A ostatní děti je měly ve škole, ale já jsem tohle nikdy nedostával. Until one day my grandmother started introducing sweets to me. Potom mi ty sladkosti začala kupovat babička. And I got hooked on those sweets. A samozřejmě mi zachutnali. So if you don't know, I mean, it's there's the problem there already. If you don't know, it's not going to affect you. A tak to je jeden z částí problému. Pokud určité věci neznáme, pak samozřejmě po nich netoužíme a neovlivňují nás. So we need to try to limit things. A tak musíme se naučit určité věci ovládat. You know, in school today I've noticed that a lot of obese children at school are at such an early age. A když sleduju školní děti, tak člověk si všímá toho, kolik z nich má už v tak raném věku nadváhu. You know, there is a index called the BMI index. BMI, Body Mass Index. Existuje index BMI index. And that measures your height and your weight. A ten dává nebo porovnává vlastně výšku a váhu. Yeah, and the categories are measured between 18 and 30. A ty kategorie nebo vlastně ty výsledky, které vycházejí, jsou v nástupnici zhruba od 18 do 30. When you get over around 24, 25, you have problems. Když tento index dosáhne u nás okolo čísla 24, 25 a výše, pak máme problém. It's very easy. You can just Google it, BMI, and you'll find how you can measure where you are. A je to velmi jednoduché, jakým způsobem to spočítat. Najdete to na internetu, kdekoliv, když zadáte do vyhledávače BMI index, určitě najdete. You know, some people have said to me, well, it's not really so much what I eat, it's because of I got hereditary genes in my family where I put on weight very easily. A někteří lidé říkají, víš, ono ani nezáleží na tom, co moc jím, prostě já to mám dědičné, bez ohledu na to, co jim přijímám, tak vždycky nabírám. Or diseases, for example, high blood pressure or heart problems. Nebo nadváha je taky spojená s určitými nemocmi, třeba s vysokým tlakem or heart problems. Nebo s problémy se srdcem. I can say this to you. With a change of mind, with a different mindset, you can do anything. Ale pokud změníme způsob přemýšlení, způsob, jakým se díváme na určité věci, pak lze změnit cokoliv. Through the word of God and through prayer and renewing your mind, you can change and reverse any of those things. Skrze Boží slovo, skrze modlitbu, skrze obnovování naší mysli Božím slovem, můžeme změnit nebo zvrátit jakýkoliv proces. You know, I want to go back to Genesis right now. A já bych se teď chtěl vrátit do Genesis, do první Mojžíšovi. And let's go to chapter 1. And let's look at what God says in the very beginning of time. Do první kapitoly a pojďme se podívat na to, co říká Bůh hned na počátku. He says in chapter 1 verse 29, it says here, and God said, behold, I have given you every herb bearing seed which is upon the face of all the earth, and every tree in which there is fruit, and of the yielding seed. To you it shall be for meat, for food. And to every of the beasts of the earth, and to every fowl of the air, and to everything that creeps upon the earth, wherein there is life, I have given every green herb for meat, and it was so. Genesis, první Mojžíšova, první kapitola od 29. verše. A Bůh řekl, hledal jsem vám každou rostlinu mající semena na povrchu celé země a každý strom, na němž je ovoce mající semena.
to budete mít za pokrm. Veškeré zemské zvěři, všemu nebeskému ptactvu a všemu pohybujícímu se na zemi, v čem je živá duše, jsem dal za pokrm každou zelenou rostlinu a stalo se tak. It goes to show us there that before the fall came, everybody was vegetarian. A tady je vidět, nebo tady se píše, že vlastně před pádem byl každý vegetarián. Even animals. Dokonce i zvířata. Until it came with the time of Noah, which is in Genesis chapter 9. Let's go to Genesis chapter 9. A když se potom podíváme do Genesis, do 1. Mojžíšovy 9. kapitoly, And it says here now in verse 3 and verse 4, it says, every moving thing that lives shall be meat for you, even as the green herb I have given all you these things. But the flesh with the life thereof, which is the blood thereof, shall you eat. Tady u Noého je popsáno změna. V Genesis 9. kapitole v 3. verši napsáno: všechno živé, co se hýbe, budete mít za pokrm, jako jsem vám dal zelené rostliny, tak vám dávám všechno. Jen maso s jeho životem, s jeho krví nejeste. So the whole thing is now is that there was start to be introducing meat to eat. A tak tady je do jídelníčku přidáno maso. So I see now that it's good to get a balance between the fruit and the vegetables and meat in your diet. A tak je potřeba mít rovnováhu v příjmu naší potravy, jak té zelené části ovoce, zeleniny, tak i masa. If I was to ask you a question today, what would be the most important thing that you would think in your life? A kdybych se vás zeptal, co je nejdůležitější ve vašem životě? Well, number one, being a Christian is being saved and knowing the Lord Jesus Christ is your Lord. A zaprvé jako křesťané samozřejmě víme, že to je naše spasení, to, že Pán Ježíš Kristus je naším pánem a spasitelem. Then you probably say my health or my family. Pak samozřejmě někdo říká první rodinu, někdo zdraví. They're all important to lay these priorities correctly. A tak je důležité, abychom tyhle priority měli seřazené správně. But I say this, one of the most important things in life is having the right balance. Ale já se na to dívám tak, že jedna z nejdůležitějších věcí v našem životě, co je potřeba, je rovnováha. You know, I have seen great men and women of God and I studied these great men and women of God. Já jsem viděl a studoval životy mnohých velikých božích mužů a žen. And because they burnt themselves out, their bodies, because of overwork and stress, they died prematurely. A někteří z nich zemřeli předčasně, a to proto, že prostě vyčerpali svá těla, používali svá těla nad míru. You know, I'm going to tell you a short story that happened to me in Australia. Skrze práci a stres. Já vám řeknu jeden příběh, který se mi stal v Austrálii. In the book of Leviticus, v Levitiku, in chapter 11, v 11. kapitole, and in Deuteronomy chapter 14, a potom v Deuteronomiu ve 14. kapitole, it talks all about different kinds of foods. Tam se hovoří o různých jídlech. And it clearly says in those verses and in those chapters what to eat and not what to eat. A tam je přesně popsáno, co bylo dovoleno jíst a co nebylo. I was in Australia and I was visiting my mother. Já jsem byla v Austrálii na návštěvě u maminky. And I was with my wife. Byli jsme tam oba s manželkou. And we went to this seafood market. A my jsme navštívili trh, kde se prodávaly mořské plody. And ryby. I wanted this lobster. A já jsem měla obrovskou chuť na rak. Or langust. Ano. Homar. Ano, na humra. Tak, děkuji. Tak. And I said, this is what I'm going to order. A já jsem říkala, tak, a toho si dám. And the Lord spoke to me there and then. He said, no, don't eat that. A Pán mi přesně v té chvíli ke mně promluvil, říká, tohle nejes. And I knew it was the Lord speaking to me. A já jsem věděl, že to byl Boží hlas. And I ignored it. A přesto jsem ho ignoroval. And I thought to myself, no, I'm going to have this lobster. Já jsem říkala, já mám něho takovou chuť, já si ho dám. So I ordered this lobster, I sat at the table. A tak já jsem si toho humra objednal, já jsem se s ním posadil ke stolu. I cut the meat and I put the first piece of meat of lobster in my mouth. A nakrájel jsem si ho a první kousek jsem si vložil. And I used to eat lobster before with no problems. A humry prostě jsem jedl předtím bez problému. And all of a sudden I had this incredible pain in my jaw that locked my whole jaw. A já jsem dostal obrovskou bolest tady do sanice nebo prostě do čelistí a mě ta čelist stuhla.
It was so painful I had to leave the lobster and I couldn't eat it. Já jsem měl tak obrovské bolesti, že já jsem tam toho humra musel. Not only that, I told everybody we got to go home because I can't handle the pain. Já jsem ho prostě nemohl dojíst a ještě na to já jsem prosil všechny, říkám, prosím vás, mě je strašně špatně, já mám obrovské bolesti, musíme jít domů. And we all sat in the car and my mother was driving us home. Tak jsme se posadili do auta, maminka řídila. And about 5 minutes into the journey, I said, Lord, I knew you told me not to eat that. A asi 5 minut, co jsme byli na cestě, a říkám, pane, já vím, že ty jsi mi řekl, že ho nemám jíst. And I repented. A tak jsem z toho činil pokání. And I said, Lord, forgive me. Říká, pane, prosím tě, I don't know why you don't want me to eat this. Já nevím, proč ho nemám jíst. Proč jsi mi to řekl, že ho nemám jíst. And I repented, and as soon as I asked the God to forgive me, the pain left instantly. Ale přesto tě prosím tě, odpust mi. A tak hned po tom, co jsem činil pokání, přes ta bolest odešla. And I studied then about lobsters. A já jsem se potom na ty humry díval. And they call it the sea cockroach. A oni tady tomuto druhu živočichu oni říkají, nebo se říká někdy šváby moře. And they eat everything, and they're a scavenger. Protože oni jsou v podstatě mrchožrouti a oni na tom mořském dně sežerou úplně And not only that, they're very, very high in mercury. A obsahují obrovské množství ve svém těle rtuti. And I knew the Lord was protecting me not to eat that. A já jsem věděl, že v té chvíli mě prostě Pán od něčeho chrání, když mi ho to nedovolí snít. Because I would have believed I would have eaten lobster every day when I was there in Australia. Protože já věřím, že kdybych za jiných okolností prostě bych si toho humra dával v Austrálii každý den, dokud jsem mohl. What I'm just saying to you is that pray and ask the Lord what would be good for you to eat. A tak co tím se snažím říct, to, že abyste se vy sami modlili, říká, pane, co mám jíst, co je pro mě dobré. It can start by asking the Lord, say, Lord, show me the living foods I should be eating. A ta modlitba může začít, pane, prosím tebe, ukaž mi to živé jídlo, jídlo, ve kterém je obsažen život. That would bring life to your body. Které potom přinese život mému tělu. Well, this is also part 3 of the program in the health series. A tak tohle je pro dnešek všechno v té třetí části v naší sérii o zdraví. Stay tuned for part 4 of the program. We're going to continue about living foods. A pozývám vás na další část, čtvrtou část, kdy budeme dál pokračovat v programu o jídle. Thank you for joining us and thank you for allowing us to come into your homes. Děkujeme za to, že jste nás sledovali a že jste nám dovolili vejít do vašeho domova. God bless you. Bye bye. Bůh vám žehnej, nashledanou.